Měl. Takže já to ještě jedno zreferuju. Dneska budu stavět náměstí, omlouvám se, zdravím vás na Facebooku, zdravím vás na Twitchi, je to výjimečný stream, jinak je den off a já se budu věnovat kruhovému náměstí, který základ střed je tamhle ten strom, to je 16 do průměr vlastně na každou stranu. Pak přijdou další kruhy, které by měly tvořit okvětní plátky, takové opelichané kytky. Budem tady muset, a já hlavně budu muset uskladnit někde tu hlínu okolo. Pak přijdou další kruhy, které se budou mísit do sebe, tím vzniknou ty okvětní plátky. Nevím, kolik toho stihneme, snad aspoň stihneme nějakou určitou část. Je potřeba rozhodně, už jsem to tady rozměřoval. Dali jsme do toho torče. A je Můžu potřeba. se připojit. Tak to resni ještě jednou. Ne, to už jsem zkoušela asi třikrát. Dobrá, tak já to vypnu, zapnu a uvidíme. Já jsem neměl zapnutý mikrofon a to zvuk, takže tě nikdo neslyšel. A dneska mě ukecal syn, takže je to trošku navíc, tak. A co jsem zmiňoval, co jste neslyšeli, tak v anketě jste hlasovali u videa, to bylo u 2,5, je to stále na YouTube, na mém hlavním kanále. Nahoře vpravo se vám zobrazuje, jak mě můžete najít. Tak jste hlasovali, abych postavil základ okolo hory, vlastně základy. O tobě se budu Sekáš sekat. se mě. No, tak to je jedno, jestli se sekám tobě, mě ostatní rozumí. A já to teďka dneska vynechám, budu se věnovat tady nádvoři a teda náměstíčku jako se synem. No, taky zdravíš na face. Tak jo, tak kde seš? Ještě ti to nejde? Já tě zkusím invitnout, jestli tě tady vidím. Už jsi online? Když tak to budu muset vážení. No, já tě pozvu a dám kvit. OK. Tak já vyresetuju Minecraft a uvidíme, co to provede, jo. Už zaresnul nebo ne? Ano nebo ne? Jo, zrstnu. Teď se mi načítá ten svět tvůj. Dobrá, tak doufám, že já to říkám asi po druhý, možná po třetí, protože předtím jsem neměl zapnutý ani zvuk ze hry. Takže středový kruh bude 16, pak půjde, nebo 15, počkat, já se podívám. 15, možná by bylo lepší 16, uvidíme, když tak to budeme muset předělat, nebo já to budu pak upravovat později. Ale a další kruh bude taky dalších 15, takže celková šíře toho megakruhu bude na jednu stranu 60. To asi všecko, mělo by to tvořit takovou jakoby kytku z dálky a celý kruh bude samostatně nějak to. A pak budou se zakomponovávat další věci. Jenže nevím, jestli to stihneme, rozhodně to nestihneme. Nějaký kruh se určitě udělá, nějaký ten základ, nějaký to zarovnávání. Udělali jsme si provizorní postele. Do pravých beden se dává dřevo, do levých beden se dává hlína, kterou tady vytěžíme, pak ji budeme muset přesunout, nebo já ji budu muset přesunout postupně třeba v off screenu. Ještě abych nezapomněl, tak do toho budu trochu jíst. Tak. Já se teďka nejdřív vydám na těžbu tady v blízkosti. Jak se tam nedá připojit? Jak to? Jak jsi připojil normálně? Všecko. Jo, konečně. No. To trvalo, ty jo. Takže Ale mě kdybys. se mega sekáš. Jak se ti můžu sekat, to je jasný. Ty máš internet okolo 2 a já mám internet okolo 200 nebo 300 jako download, takže se nediv. No. No jo, no. A tahám to přes mobil a ty se napíchneš jenom na to, na modem, takže to je velký rozdíl, že jo? Rozdíl. Tak mluvíš ty teď. No, ty jsi mluvil předtím jako robot, takže si nestěžuji. Já tam ještě nejsem. Zase mi spadla Teď už. lžíce do polévky. Tak jo. kde jsi? Kde jsem? U stromu kousek od středu. Musíš mě vidět. Já mám zase málo životu. Neřvi do toho, prosím.
Když tu dá to stavět? Musíme nejdřív natěžit, musíme vykopat ten základní kruh a základní kruh přemýšlím, jak ho uděláme, protože tam zůstává ten strom, že jo. Takže nějaký ten pahorek, něco takového. Pak vyzdobit. Teďka se budu věnovat, jak jsme se bavili předtím, když jsme šli těžit, takže potřebujeme materiál. Pak se budeme věnovat i hlíně, nebo jeden může prostě udělat základ toho kruhu. Ten základní kruh bych udělal nejspíše z koblu, nebo z toho, z darkwoodu. Možná, že bychom mohli použít darkwood, no. Toho máme docela teďka trošku víc. Na tu 16, na tu 15. Takže ty mezi tím odstraň, udělej ten kruh, jo. Tak. A nebo pojď těžit se mnou. No, tady teď těžím. No tak vidíš. A nemusíme chodit tak daleko, jo. Tady to stejně pak půjde pryč všecko. Já těžím u nás, tak tam jsou ty domy, ten můj dům, u domu těžím. Počkej, ale tam zůstává někde strom. Tam ty stromy některý zůstanou. Já vím. Akorát ty břízy můžeš pokosit, že jo, tam co máš pod barákem. No. Hej, jdeme spát, jo. Radši. Už nad čem jsme se dohodli, že nebudeme trajdat každý na jinou stranu, aby se toho postavilo a stihlo co nejvíc, jo. Počkej, jakou postel máš ty, jo? Tady Ten tu. kurva. Tady byl před hodinou a půl, jak nemůžeš vědět, kde jakou máš postel. Je divné. Lopatku u sebe nemám, tohle zahodím. Dneska jsem se převléknu, abyste věděli, jo, ne, jsem vkroužkovaný. Já jsem ve vidlácký košili, farmářský, tak abyste se nedivili, že mám jiný skin. On by měl vyhořet, schořet. Je lopatku. Nemám. Ten zombie se Jo, tak mám. mega seká. Se ti to ještě asi nedočetlo, co? Tak, tohle je střed, jo. Takže to je 5 na každý 2. A co tyhle, ty co mi mám zničit? Kde seš? Jo, ty půjdou pryč, to bude překážet. To můžeš celý. Ten mega kruh, co jsem spočítal, tak vychází na 60, jo. Na jednu stranu. 60 bloků a nemám to spočítaný. Na 15 nám bude stačit 84 bloků. Tak. Počkej, to jsem udělal blbě, obráceně. Aj karamba, nevadí, stejně jak se to tady bude. Raz, dva, to je, jsou tři, raz, dva. Tak, tady jeden, dva. I. Tak, tohle už může jít pryč. Já to zatím zadělám, sice je to hloupost, ale proč ne? Už se v tom nesplet. Tak. Vypadlo to zase. No jo, ano. Tak to nech. Dneska to nějak zlobí. Jeden, dva, tři, jo. Tady jsou pak dva. Tak a tady jsem se trefil. Raz, dva, tři, čtyři, jeden, dva, tři, čtyři. Tak a teďka bych se měl trefovat tamhle do toho. Takhle jsou dva. A takhle jsou tři. Nějak nevycházím. Tráva mě tady mate. Počkat. To se spojí. Takže. Raz, dva, tři, čtyři, pět. A máme tam bedny, no to je super. Vám, že jsi to dal správně, jako počkej, já si to radši přepočítám, ty jo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Máš to dobře. Makej je, nekoukej, ty jo. Tak, raz, dva. Jo. A tady to je fakt čtyři. Jo, čtyři. Tři, čtyři. Tak. Počka, teďka jsem se tak nějak jakože trošku ztratil. Tohle půjde pryč, tady budou dva. Jo, vychází to, super. Tak, tohle už může jít pryč. No, a je to v kýblu, my nemáme kobelu u sebe. Tak já zběhnu do skladu toho provizorního. Protože nemám lopatku. Já zkusím napsat. No tak. Lopata. Ano nebo ne. Já doběhnu, on mi napíše, jo, v truhlách, jo. Takže máme. Tak ale teďka kde je? No tak, já i tamhle to není změněný. Proto to nejde otevřít. Aha, to bude trošku prekérka, nevadí. To napravím za chvíli. A tak, do stejný bedny dvakrát nezajedeš. Teďka se si kliknu na plochu, super, nevím, jak se mi to povedlo. Tak, tady pryč. Ty taky pryč. A tady bylo i někde schody schovaný. Tak vezmu jeden. No, z čeho byste to udělali? Já bych řekl, že ten kruh bude dobrý z toho Darkwoodu. No jo, já to udělal obráceně. No, takhle. A na tom ten nevyskočím. No v truhle, to je, ale kde je v truhle, že jo? Ty krása, já to musím rozbít. U sebe. Super. Tak, teďka už to bude v cajku. Tak jo, jaký truhle ale. Tak tady asi nebudou. Tohle si vezmu rovnou dolů. No. Aha, už. To něco zabilo. Tak jo. Takže ohledně toho základu tady u hory, a tomu se budu věnovat v dalším streamu. A pokud nebudu mít ještě rozestavěný tady základ toho náměstí, jo. Tohle. Něco bouchlo zase. Ty creeperové tady u nás, tady u mě na mapě, když budu o sobě mluvit, jsou docela výbušní. Vybuchujou strašně moc, asi 15 na 15, jo. Tohle zadělám. Je možný, že se sem třeba dostanem, že jo? A ušetřím si nějaký
Rubání s lopatou. Tak. Truhle. No, tak budu předpokládat, že v nějaký truhle. Truhla. Tady nemá být nářadí do prkeny ohrady. To nevadí. Do pravých. Jeden. Jen. Levo. No. Dobrý, ještě jsem se přešláp. Nic jiného. Nejde ten text nastavit ještě, aby byl tlustější? Mojang? No sound? Ježíš, proč se vždycky pořád omlouváte, co to máte? Green, to je dobře vidět. No. Tak. Já jsem šel dělat lopatu. Yep. A já potřebuju místo. Jo. Takže hlína, šup, šup. Gunpowder, tohle, tohle. Dobrá. Dobře, dobře. Tady je polorozbitá, tu si vezmu rozhodně s sebou. Lopatky nějaký udělám. Šup. A i když už to tam dál, tak jako proč ne, že jo. Nebudu se zlobit, jedna bedna nás nezabije, pak bychom to museli stejně někde to. Tak co ještě, tohle, 21 mrkví, koblo dám sem, tak to uděláme takhle. První bedna, no, a to dřevo je pracovní a troje. Troje jídlo a tak. Tak, jakou lopatu mám? Takže je to 5, to má být 3, acha, běž na stranu, 2, 1, dobrý, jdeme spát, pojď. Lehni. Já nebudu čekat. No tak co zase je? Nemůžeš si lehnout. Kde je ten skeleton? Já nemůžu utíkat, kvůli tomu tady zemřu, jo. Dobrý. Tak pojď. Enderman, já se dojím. Kdyby to bylo hodně osvícený, tak můžu pracovat i v noci, že jo? Počkat. Jo, udělal jsem to dobře, už jsem se lekl, že to je špatně. Jak mám než si lehne, tak já tady udělám další kus. Dobrý. To osvítím zatím takhle. To už jsi zlehnul. Lehni. Tak to je. No to snad dodělám celý tak. Tak jo. Jako mohli jsme to postavit třeba o jeden vejš, jo, aby to udělalo takovej ten kopeček. Ale už jde na mě, pojď. Jednu noc asi spát nebudem vždycky, protože to bych tady nic pak nestvořil a neudělal. To ještě mám telefon.
Lehni. Doufám, že mě tady zabije creeper. Vážení, mám telefon. No, by mohl lehnout už, ne? No to je dost. Tak, telefonát vyřízený. A můžeme pokračovat v práci. Pardon, že momentálně teďka nic nevidíte pořádně. Já se vysmrkám, takže mutnu mikrofon. Tak. Ještě sluchátka, tyjo. To je pořád něco. To je pořád dneska něco, tak jo. Tak, počkat, tady měly být, takže tady mají být tři, ok. Čtyři vlastně. To jsou tři, čtyři. Tak. No nevychází, ne? Že jsem to udělal blbě. Nemohl jsem to udělat blbě. Počkat. Jo, je to dobře. Tak, paráda. Můžu to oběct. Nepsal něco hezkýho? Ne. Musí jít, ok. Tak jsem na to zbyl sám, vážení, jak já si k tomu pustím ten svůj 50-minutový relaxační song za chvilinku a ono možná na jednu stranu dobře. Ráno jde do školy, tak. Takže co stihnu, stihnu. Co postavím, postavím. Takže že to půjde, že to bude dobrý takhle. Z toho Darkwoodu. Tak. Já to bych to neměl tady, tady to ještě není dohotový, jo. Tak, to jsou ty tři, to jsou dva, jo. Paráda. Osvícený to je. Jdu tam s tím. Já jdu pustit si hudbu. Takže malej okamžik. Otevřít soubor. Pojď sem. Jak děkuji moc krát dneska za follow. Tome body CZSK. Tak. Nechám to tak na 30, to bude stačit pro mě. A jedem. Já bych to tady nezvoural. Je ten středovej. Tak. Dva, tři. Raz, dva. Kruh mám vytvarovaný. Jo. A můžu stavět. A to je moc. Takže budu zbíhat na dřevo, nějaký dřevo je teda natěžený naštěstí, tak to nebude taková precarious věc. A
Původně jsem tady chtěl udělat jakoby ostrůvek, ten tady byl, takovej do esička, nakonec jsme ho sundali, kam to půjde pryč, abych se měl čeho chytit, tak ten strom není zas tak ošklivý, dá se poupravit, že jo, až budu mít nůžky, tak ho můžu z něj třeba udělat palmu. A mohl bych vyzkoušet jednu věc. Já to trošku stlumím. Děcko běží, OK. Mohl bych vyzkoušet jednu věc, to je, že ze světlého dubu udělám tmavý dub. Tak. To by šlo taky, ne? Nebo strakatej by mohl být. Lopatku nemáš, tady je. Tak, včeličkám se daří, divoké jim docela dobře. Tamhle ta bouda, já nevím, to je fakt pro psa. Tak, darkwood. Možná, že by to bylo dobrý ho to voloupat. Jak to bude vypadat, když si vezmu takhle jenom tři. To je moc dřeva, to si nemůžu dovolit. No. 54, další místo není. Nevadí. Takže vyznačím, až někde nekopnu zbytečně. No to jsem nechtěl. Tak, to je ten střed, že jo. Tak tady jsou ještě dva, to udělám ručo. Tři. Ale. Počkat, to se mi nějak nezdá. Já se na to pak budu muset jít podívat tamhle ze zádu, aspoň z toho kopce. Ovečky tady běhají pěkně, jo. Doufám, že jste byli dneska někde venku, bylo tam krásně, ještě skoro na koupání místami. Já jsem se byl podívat na rybičky a pomoc sousedovi něco potřeboval. Takže jako super no. Co tady mám? No, to já to nemůžu vyměnit vlastně. Nebo jo? Jo, můžu. Bych to neudělal. Kytičku zahodím. Já zahazuju kytku a ono mi to vyhodí i to ostatní. Dobře. Nevadí, nevadí. Tak. Dvěrta sem. A jedem. Jaký bordel česty by tady asi měly být. Jsou šipy. Tak, tohle si vyhodím, z toho se už asi nedá nic moc udělat. Gunpowder. Kdy to bude zasypaný? Wow. Ale co to bylo? Vždyť se tady netrefím. Protože tak na to pospíchám. Kdybyste se náhodou chtěli zeptat na tady tu otázku. No jo, čuníku, pojď pracovat. Já tě zapřáhnu, dám ti oje. A bude. Tak je to tak. Raz. Dva, tři, čtyři, pět. A tady to je posunutý, proto to nevyšlo. Jeden, dva, tři. Tak.
Proto to nevyšlo, takže 2 až tady, to je o jeden celý. Jo. Yeah. Tady budou 2. Paráda. Počkat. 3 a 2, jo. Jsem se lek. To nehraje. Nebo to hraje. Nehraje, načítá se mi to. Dobře, no. Nevadí. Lopatky praskají z toho kamene. Trošku ujel. Víte, jakože pod ten strom šoupnu blok, jo. Je možný, že třeba do budoucna, pokud nebude zas nějaký prdlej update, který to zkazí celý. Tohle si vezmu, to by byla škoda. Takhle. Z toho... bude to dobrý s tímhle? Jo, to vypadá dobře. Mám ho dost? O, trošku tady je. Raz, dva, tři. Rychle se vyspat. Ať mě tady něco nezabije, nebouchne. A taky musím dojíst tu polivku, vážení. Přeju vám taky dobrou zpětně chuť. Tak jo. Tak, tohle by bylo. Uděláme tady jakoby takový ten terč. Samozřejmě, že to je provizorní, protože pak já budu muset kouknout a rozkreslit si to ještě trošku znova. Počkat, tady to tady nemá být. Aby to sedělo. Tak. Zase poskočilo moc. Mi to tady akorát dá, koukejte. Ne sice na celý kruh, ale nevadí. Tady jsou torče, takže bych to měl začít trošku jako svítit. I na ten střed aspoň. Zase není slyšet. Nade mnou dupou jak stádo volu. Tak jo. Takže takhle a jedem. Nevadí, už to tam nebudu měnit. Dneska se mě nevlastní syn ptal na to, jestli udělám server zase, a já říkám ne, ne. Takhle mi to vyhovuje, ne, nikdo to nehackne. Pokud nechci, tak sem nikdo nepůjde. Jestli jste na omletu, tak můžu dát sdílení svého světa. Oni mi tam zdarma zpropagujou internet, a ten server, a je to bezpečný a nikdo to nemůže hacknout. Nad tím jsem přemýšlel, tam...
že by se udělal ještě jeden svět a tam může být max 8 hráčů na jednou. To je vlastně 7. Takže by to mohlo být zajímavý. Prostě pustím stream. Vy budete mít omlet, najdete si můj kanál. Vidíte, že sdílím svět, já vám řeknu, jaký to je. Můžete mít oficiál, neoficiál, ale... To je pak už nejenom na vás. A můžete se připojit a stavět, podpalovat si tam věci, to tam mi to bude jedno. Jako takový místo, kde bychom se mohli scházet, tak nějak virtuálně. Tak. Mně se to strašně líbí, to co mi povedlo. Jo, to je ta stará. CSGO jedu na koni. Je k tomu superový video na YouTube. Trošku to zesílím, ale... Tak a pokud mi chcete napsat, na něco se mě zeptat, máte na Twitchi ohledně toho link na Discord. Napiš na Discord, tak nějak to tam je vedené. Že bych to fakt zkusil změnit, ale ještě já už nemám. Darkwood mám. To zkusím. Udělám to ručo. Zadám pryč. Se tam trefím, doufám, ne? Jo. Já mám hlad? Od kdy rostou stromy bez kořenů? Tak, uděláme takovej strom. Tady jsou torče. Pěkně do středu. A tady mám ještě 8 bločků. Ano, taky to jde. Tak a teďka bych byl rád, kdybyste, až to tady dostavím ten základní. Jo. Jsem tam nechtěl dávat. Ahoj Anonymáku, samozřejmě může se zapojit do toho, jak bude vypadat střed náměstí, jestli ho mám vyzvednout nahoru, nebo ho mám nechat plochej. Nebo jestli má jít dolů. Tak. Přeju ti krásnou neděli na Twitchi. Ten boomil bych měl použít na ty kitky. Já jsem tady viděl někde modrý kitky, takže já je chci, jako jo. Pak se budu věnovat, pokračovat a dál a dál a tady jsou. Tak. A tam stejně jak budu muset jít. Takže, když se postavím sem, už je to, tady to musím dát pryč, ale... Že to hodně vadí. Už je to částečně vidět. Ta tráva tady fakt vadí. Nerád chodím tam a zpátky, ale co se dá dělat? Tak pojď. Na to už je to všecko. Tak. Buď toto sestavím dovnitř. Jo. Že by to mohlo být takový jakoby vlnitý, ještě další možnost, že by to šlo dolů, nahoru, pak zase dolů. Nazdar Macku, vítej. Co to máš za tu boudu, prosím tě, to máš jak z hlíny, to. Můžeš mi pomoct stavět a těžit? A nebo to vyzvednu k tomu stromu, a nebo to zarovnám. Máte 4 možnosti, tak buď. Udělat plochý náměstí, nebo ho zvednout lehce nahoru, anebo ho lehce dolů dát. Jo, pak obestavět ten strom, udělat mu tam jakoby takový
No a čtyři bloky to nepůjde, ale okolo něj udělat lem. A ta čtvrtá možnost je taková, že můžete, že když napíšete, aby to ten střed byl vlnitej, jakoby, že půjde nahoru, nejdřív půjde teda dolů, a pak půjde nahoru, a pak zase dolů, a pak opačně. No jasně, potřebuji pomoc. Byl tady se mnou syn, ten musel odejít, tak staví se na městě a potřebuji těžit dřevo, kopat hlínu. Takže tak, bylo by to fajn. Můžete se do toho zapojit, tak. Já tady štípnu dřevo zase. Jakýkoliv dřevo prostě je potřeba udělat. Plochej, ok, tak uděláme plochej, dobře, anonymně. Plochej a bude barevný. Tak. Možná tak ke konci, jakoby, že to bude trošku, by mohlo být vystoupnutý, že jo. To by šlo. Ale zase to se schová ten kmen a to já nechci. Ještě tam musím vyhodit tu jednu kostku. Tromu. Je to kříženec, jo? Je to černo světlý dub. Tak ho budem nazývat. Černosvětlé náměstí to bude. Tak. Takže já se tady netrefím. Nejdřív zkusím udělat, jako bude to kruhový teďka, pak do toho půjdou nějaký kytky. Jo, tak se připoj. Aspoň mi ušetříš práce, já se budu moc věnovat tomu. A pak budu muset propojit, celkově to náměstí bude mít rozsah od tohohle kruhu doprava 60, jo. Tam tady bude ještě jeden kruh a pak ten zbytek to už bude jenom čistý. A měly by vzniknout okvětní plátky. Při propojení. Tak, mám 20 dřeva, tohleto. Hlavně si Macku dávej hodně pozor na creepery, prosím tě. Takhle mrkev nepotřebuji. A spí se tady, takže preventivně si musíš udělat postel. Jo. Nebo si vem tu svoji a přenesí sem, protože chodíme tady. Jednu noc se nespí, když není potřeba. A. Jak uděláme částečně ploché. Zase mi spadla, že ležit se do polévky. To není fér. A ve filmu nic není fér. Tak. Takže. Tebe to kope? Jak to? Tak si vyčistí telefon. Dneska je to vážení výjimečně, jinak by byl den off, jo. A já mám chuť hrát. Byl bych tady, ale musím jít, ahoj. Tak zatím, pokud možno, tak se podívej aspoň na záznam. Záznam zůstává 14 dní. A ještě než odejdeš, tak tě informuji o tom, že stěžení scéna, nějaká určitá část nebo celý skoro záznam bude na YouTube, na mém hlavním kanále, kde budeš moct pak hlasovat, jo? No to stáhni, no. A nebo to nestahuj a připoj se, to je na tobě. Ale uvidíš, to má to jenom pár megabyte. Takže anonymáku takhle. Byl bych moc rád. Tím vlastně mám od vás zpětnou vazbu. Vy rozhodnete tím způsobem, co se bude dělat dál. Jestli se něco bude dostavovat, nebo se bude pokračovat v tom. A nebo můžete navrhnout třeba i stavbu další, jo? Těch možností je strašně moc. Tak, já udělám zatím jenom takhle. A uvidíme, co to provede.
Ještě budu muset domyslet, jak propojím ty kruhy. Aspoň ty dva. Bude jich tady celkově 8 ještě okolo. Jsem tak počítal. Běž, ovečko, já nejsem soulož. Nejsem inseminátor nebo něco takového. Tak. Já se půjdu podívat z větší vzdálenosti, aby vůbec bylo nejlépe ode mě poznat, co s tím budu dělat dál. Tak. Takže, to jsou dvě řady bílý, dvě řady těchto dárků. Jak vidíte, tak to hodně bude mizet, jo. To ještě udělám jednu řadu, než tam zběhnu. Ano, přesně. Takhle ne.